Dobrý den z Kobeřic, vítám vás u dalšího vydání Kobeřických minut. Také v tomto posledním dubnovém vydání se pojďme společně podívat na informace z Kobeřic. Thank you.
Stále platí, že v prostorách obecního úřadu u hlavního vchodu a u vchodu z parkoviště je připravená dezinfekce na ruce pro každého, kdo obecní úřad navštíví. Prosíme, využívejte tuto dezinfekci na ruce při návštěvě obecního úřadu. Děkujeme. Během měsíce února začali pracovníci služeb na hřbitově s výměnou stávajících chodníků za nové. Postupně došlo k odstraňování starých dlaždic ze hřbitovních chodníků a povrch se začal postupně připravovat na položení chodníku nového. Na začátku měsíce března byly tyto práce dokončené. A toto již byla poslední zpráva z těchto posledních dubnových kobeřických minut. Já vám za celý kolektiv, který tento pořad pro vás připravuje, děkuji za pozornost a budu se opět na vás těšit příště.